Pane Bože, co je vina a proč ji člověk cítí? Vina je pocit, který způsobuje spoustu utrpení. Vina je pocit, který sebou nesou činy, jež člověk neměl dělat. Vina je ale i pocit, který v nás vzbuzují ostatní. Osvoboď lidi, kteří se ničím neprovinili, a zbav je pocitů viny. Člověk, který se neprovinil, si nezaslouží trpět. Povznes vědomí všech těchto lidí na takovou úroveň, aby věděli, že vina je něco, co v nich bylo vzbuzeno. Vina je semínko, které bylo do jejich mysli zaseto lidmi, kteří toužili po ovládnutí jejich mysle, duše i chování. A lidi se provinili a kteří trpí pocitem viny, osvoboď je tím, že povzneseš jejich vědomí natolik, aby viděli své činy jako lekce. Lekce, z kterých se vezmou poučení. Není potřeba se trestat. Není potřeba trpět pocitem viny. Stačí jen plně převzít zodpovědnost za své činy a nést hrdě důsledky, které se k našim činům pojí. Osvoboď mě v obou případech od viny, jelikož i já jsem jen člověk. Vina, kterou ve mně druzí chtějí vzbudit, míjí mé srdce i mysl. A vina, kterou sebou nesou moje činy, se mění na ochotu nést důsledky mých činů. S pokorou děkuji. Amen.